den, dnes je 6.10. Jak jsem byl v přilehlém e-mailu informován, mám udělat video, pokud nebude fungovat tovární nastavení. Tomuhle tomu komentu se můžu vyjádřit jedině tak, že když mám telefon vypnutý a nejde mi ani zapnout, jelikož je vybitej a nedá se dobíjet, tak nejsem telefon schopen uvést ani do továrního nastavení. Takže jsem postupoval teda dle informací dál na zkoušku toho kabelu a nahrání videa. Teďka tady vyzkouším na vlastním telefonu toho Oukitelu originální nabíjecí kabel, který teda má značku napsanou bohužel jenom na tom vlastním přiloženém nabíjecím kabelu, ne na adaptéru, který se strká do zásuvky, ale ke stejné barvě, tak se to dá i přiloženým manuálem a jinýma věcma, co tady mám originální balení. Je to originál prostě z nabíječka k tomuhle telefonu. Tak teďka vkládám vlastní bílej USB kabel Oukitel. Jo, video je trošku nekvalitní, jak tak koukám. Tak co, zaostříš nebo ne? Ergot. Ergot, tyjo, tak co? Jak si to mají přečíst, když to nejde zaostřit? Do pytle, to je kvalita, ty vole. No, hurá. V jednom záberu. Tam teda ten Oukitel. Musím znova. Jo, jde to. Oukitel je to tam. Tak tohle originální teda kabel, jo. S přiloženou nabíječka přiložená teda k vlastnímu telefonu. Teď ho vložím teda do telefonu. Tady mám telefon, ten Oukitel. Jo, značka, normálka. Tady po straně čudliky. Jo, zkouším zapnout. Ani nesvítí dioda. Ani, jak je vidět, po přiložení kabelu, jo, zkouším, jestli opravdu sedí. Bohužel nesedí tam tak, jak by sedět měl. Nebo sedí, ale je to prdu, prostě nenabíjí, ani se nerozsvítil. Dioda vůbec jakoby nenaskočila tady nahoře, která klasicky se rozsvítí zeleně, červeně nebo modře podle toho, jakým stavu je baterie. To je teda originální kabel, mám tady ještě přiložený jeden od výrobce Dodgy telefonu. Ostatně s tím teď nahrávám to video. Kapacity baterie taky výrobce zaměřený na více kapacitní baterie jako Oukitelák. Takže jsem zkoušel i tento kabel zapojit do telefonu. Ano, zapojen je. Jo. Ostatně taky stejná reakce. Nesvítí dioda. Čudlík na zapnutí. Taky nereaguje. Bohužel. Jo, je tam strčený normálně. No, tak ještě zkusím třetí kabel. To je od výrobce Sony Ericsson. Jo, sice to je úplně z nějakého mýho prvního dotykáče, který už ani není funkční, už z pravěku prostě nějaký úplně první verze. Tady
Zkouším teda ten poslední, třetí kabel od celkem profláknutý značky. Nefunguje ani ten, taky stejná reakce. Zkouším čudlik na zapnutí, prostě bez reakcí. Těžko zapnout telefon, který prostě nereaguje na vložení kabelu. Prostě nevím, jestli je vada na konektoru, přitom mě to fungovalo úplně normálně, běžně. Nevšiml jsem si ničeho, jenom prostě, když jsem byl v zaměstnání, tak mi telefon kleknul ve skřínce a bohužel už nešel zapojit. Což mě docela mrzí, protože jsem tenhle ten telefon pořizoval jako s tím, že jsem počítal, že baterie, prostě značka OKtel má více kapacitní baterie, stejně jako já je mám v oblibě toho telefonu do G, taky to byly více kapacitní baterie. Ještě zkusím, ať tady je prostě vidět na videu, že telefon mi nereaguje ani na vlastní počítač. Tady mám ještě tu e-mailovou korespondenci, se kterou jsem s váma komunikoval. Telefon normálně tady takhle mám. Vemu jeden z kabelů, co tady mám, jakoby už připravený, jo, prostě USBčkový počítače a vkládám vlastní kabel do telefonu, zařízení zase s kabelem nereaguje, úplně ten samý problém jako u všech vložených předešlých nabíječek, s tím, že ani prostě počítač mi dole na liště neidentifikuje prostě zařízení, nic, přitom to mi fungovalo normálně, běžně. Toť asi všechno k tomuto videu. Bohužel za měsíc a půl je to hodně krátká doba a nečekal jsem u zrovna takovýhleho telefonu, když jsem se koukal třeba na ty baterie, tak jsem nečekal, že by třeba byl něco takového jako problém. No. Mrzí mě to, ale po přiložených informacích, co jste poslal v e-mailu, tak jsem nahrál tohle video, doufám, že bude dostačující. Pokud je to hodně rozmazaný a některé věci byly nečitelné, tak se pokusím to nahrát znovu, ale kvalita tohohle toho telefonu do G Titans 2 nahrávání právě byla taková, že se mi to moc nelíbilo. No, nazdar. Počkej, teď nahrávám. Běž dolů. Nelíbilo, takže jsem pořizoval ten nový telefon z tohohle důvodu a i z některých jiných. No. Toť asi všechno, hezký den a doufám, že se nějak domluvíme. Zatím naschle.